Dobré odpoledne a od mikrofonu vás zdraví tentokrát Lubomír Tomány, Igor Čejkovský a Janka Chytráčková, kompletně československý tým. Jako vždycky bych se vás nejdřív rád zeptal na to, jestli skutečně všichni dobře slyšíte, jestli máme dobrý zvuk. A vidím, že asi ano, takže rovnou půjdu na to, co dneska čeká. Takže 45 minut v rámci programu SPOT, tedy Synology Partner Online Training, na téma DSM 6.1, novinky pro firemní segment. To je tedy webinář květen 2017. DSM 6.1 byla uvedená před nějakým měsícem či dvěma. A podíváme se tedy na to, co je hlavní v oblasti pro, řekněme, SMB až ten firemní segment. Nepůjdeme nějak moc do hloubky, protože se nás dneska čeká docela dost témat, ale podíváme se spíš jakoby tak na to zhruba. A potom přes léto budou ještě další, vlastně další webináře, které půjdou na ty jednotlivé témata více do hloubky. Ten dnešek má dvě hlavní klíčové části. První je bezpečnost dat, tam patří v podstatě updaty nebo jako nějaké novinky v rámci souborového systému BTRFS. A také potom nové aplikace pro bezpečnost dat, to znamená něco pro zálohování a nějak jaksi i pasivní nebo aktivní zálohu a třeba USB nebo USB, USB zálohu. Potom v té druhé části, tak ta je věnovaná na téma All-in-One server, což znamená, jakým způsobem vlastně můžete dál rozšířit funkcionalitu toho NASu od nějakého čistě hloupého file serveru až třeba právě přes tu virtualizaci a ukazujeme se tam i jeden další takový nový balíček, který je dost populární. Takže pojďme na to, začneme tou bezpečností dat a co nás přesně čeká. Obecné novinky, USB copy, Synology Cloud C2, už jste možná slyšeli a viděli nový nástroj pro zálohu do našeho cloudu, tedy nějakási offsite záloha. A poslední bude Active Backup for Server, úplně nový balíček také v rámci DSM 6.1. Teď ty obecné novinky. Tak nejdřív zmíním to, že BTRFS je teďka od té poslední verze dostupné na více modelech. Jsou to téměř všechny plus modely, říkám téměř kvůli tomu, že ty ARM-based modely, to jsou například DS215+, tak na těch to stále ještě nejde. Ale ten seznam se šířil kompletně, ten seznam najdete například v těch release notech k DSM 6.1 nebo na stránkách toho samotného BTRFS, kde vidíte aplikované modely. Kromě toho zůstává to, co už jste znali dřív, to znamená XS a XS Plus, ty nejvyšší firemní řady, ty samozřejmě BTRFS už podporují delší dobu. Co souvisí i s BTRFS je implementace nové samoupravy souborů, angličtině to nějaké to self-healing, tak to zahrnuje BTRFS svazky, které jsou v RAID 1, 5, 6, 10 anebo RAID F1, což je ten zvláštní RAID pro naše all-flash úložiště, případně i pro rackové úložiště, na kterých si necháte udělat jaksi pole čistě SSDček. A posledním bodem je šifrování existující složky. Nevím, jestli jste si toho již všimli, ale máte teďka možnost nejenom při vlastně vzniku nebo při založení nové sdílené složky si nastavit šifrování, ale teďka i kdykoliv potom v budoucnu, když se rozhodnete ji zašifrovat, tak to lze právě od té verze 6.1 a dále. Na jeden bod se ještě zaměřím trošku do detailů, což je ta samooprava souboru, jak to vůbec funguje. A v rámci BTRFS bylo už i od 6.0 možné využít jaksi detekce chybných nějakých sektorů pomocí takzvaného kontrolního součtu. To je obecně vlastnost BTRFS souborového systému. My jsme ale první, kdo teďka jakoby šel krok dál a na tomto BTRFS podporujeme i systém, který to rovnou a opraví ten vadný sektor a využívá se u toho právě princip toho RAID uspořádání, proto je to možný, nebo toho, od toho RAIDu 1 a výš, kdy se vlastně dopočítá ta informace nebo ten sektor z té parity toho RAIDu. Samozřejmě tady i píšu, lze nahradit i zálohování, je samozřejmě je to dobře, jenom v minulosti jste měli jaksi v podstatě možnost vidět, že nějaký sektor byl chybný a měli jste možnost to obnovit ze zálohy. Nyní máte v některých případech možnost si ten, nebo respektive ten systém si automaticky ten sektor opraví
pokud je to možnost nahrát z toho, z té parity toho RAIDu. Tak, další téma se týká vlastně bezpečnosti dat nebo zálohování konkrétně, je USB copy, úplně nový balíček, který ale vlastně možná znáte, znají ti z vás, kteří měli některý z těch modelů v minulosti, který umožňoval kopírovat obsah SD karet rovnou stisnutím, jaksi manuálně stisnutím tlačítka vepředu. Byly to například modely DS214 Play, pokud se nemýlím. Tak ten proces jsme nyní rozšířili tak, aby byl i na, vlastně na všechny modely k dispozici, protože máme pocit, že to je velmi snadné a efektivní řešení zálohy souborů, nebo respektive importu a exportu, protože ono se může jednat o zálohu vašich dat na, tom, na té SD kartě na NAS, anebo naopak vašeho NASu třeba na nějaký ten USB disk. Přičemž platí, máte možnost vytvořit individuální zálohu pro zálohování pro každé externí zařízení, ale jenom právě pro to jedno externí zařízení. To znamená úplně přesně, máte možnost vytvořit jednu jedinou úlohu na každý daný USB disk. Bohužel tedy nelze nastavit například import a export několika složek zároveň. Musíte prostě zvolit jednu úlohu na jednu složku. Systém funguje nejlépe, nebo podle mě nejhezčí je tím systémem plug and copy. Prostě vložíte do USB portu, řekněme, ten flashový disk. Systém zapípá, rozpozná ID toho disku a začne dělat naprogramovanou úlohu. Zároveň máte možnost si založit i plán, tak aby každý den nějaký čas, každou hodinu nějaký čas se proběhla automaticky, či máte možnost spustit úlohu manuálně přes uživatelské rozhraní, či stačení toho tlačítka. Nicméně ta krása tady té aplikace je právě v tom, že vy se nemusíte jaksi přihlašovat do toho DSMK, nemusíte si tedy spouštět ten klientský počítač, váš notebook a tak podobně. Ne, jenom prostě na konci dne vložíte USBčko do NASky, udělá se automatická záloha a jdete domů. Ten nástroj je poměrně flexibilní hned v několika oblastech. První je ta, co jsem zmiňoval, tedy export nebo import. Máte i zvláštní režim pro import fotografií, ale máte i možnosti, jak si nastavit, jakým způsobem ta záloha bude probíhat. To znamená, jsou tři varianty víceverzová, kdy v podstatě zdroj, každá jedna záloha odpovídá jedné kompletní kopii toho zdroje na ten cíl. A funguje to tak, že každá ta jedna záloha má taky vlastní složku, která je pojmenovaná přesně podle data a času, kdy ta záloha byla provedena. Další variantou je zrcadlení, kdy se v podstatě bez ohledu na to, kolik se toho změnilo, naprosto přepíše ta původní předchozí záloha tou aktuální, tedy to nejvíc poslední. A tak to se vždycky každá další verze znova přepíše. No a poslední je přírůstková, která funguje na tom principu, že se nejdřív jaksi prohledá nebo porovná zdrojová záloha, ta poslední verze oproti předchozí, a doplní se jenom to, co je nové. Tady se buď přepíší soubory, které se změnily, přidají se ty nové, anebo se naopak vymažou ty, které byly odebrány. Zachování minulých verzí máte možnost je promazávat buď tím způsobem, který se jmenuje first in, first out. Nastavíte si, řekněme, 20 verzí, jakmile dosáhnete 20 verzí, automaticky se poslední vymaže, nebo máte možnost využít smart recycle, pravděpodobně všichni znáte z aplikace Hyper Backup, takže není třeba nějak rozšiřovat dále. A máte i možnost si nastavit filtry do názvu souboru či přípony. Pojďte se podívat na první demo, tedy ukázat si jenom, co to vypadá rychle v reálu. Tady máme připravené samozřejmě nějaké úlohy. Tak tady vás nejdřív čeká tento přehled. Tady vlevo vidíte všechny naprogramované úlohy, které máme jednu jedinou. To zelené tlačítko zde znamená, že v podstatě ano, je ten USB disk připojený. No a tady máte taky přehled toho, co ta úloha v podstatě umí, nebo co dělá, odkud co kopíruje, jakým směrem, kdy proběhla poslední kopie. Pokud chci do nějakých
případně přírůstkový, měnit automaticky jaksi názvosloví, nebo jim takhle řekněme, ne na těch souborů podle toho, kdy byly na ten cíl nahrány, kdy byla ta záloha provedena. No, máte možnost si zde nastavit právě ten plán, o kterém jsem mluvil. Případně máte možnost, jak jsem také zmiňoval, to kopírovat data vždy, když se připojí to zařízení do toho USB portu. No, nová úloha se vytvoří zde kliknutím. Vy máte ty základní nastavení a tak podobně, plus ten režim toho kopírování. A pokud ještě vyzvím jednu jedinou věc, co může být někdy trošku jaksi takové zrádné. Pokud vy si nastavíte, že ve chvíli, kdy se USBčko připojí do NASky, tak se i zároveň začne zálohovat a i zároveň nastavíte, že po dokončení toho kopírování se to USBčko automaticky vysune, tak je to sice velmi praktické, ale můžete se dostat do situace, že ta záloha, pokud se toho moc od poslední verze nezměnilo, takže ta záloha proběhne velmi rychle, řekněme v rámci vteřin, nebo dokonce třeba i vteřiny, dvou. No a vy potom vlastně uvidíte zde, tady v tomto přehledu, sice, že ta poslední záloha proběhla výborně, ale ten USB disk byl automaticky jakoby vysunut. Jakmile vysunut, tak na té úloze už nemůžete dále pracovat, protože ona je v tu chvilku jakoby odpojená. Takže to může jakoby vést až k případu, vlastně jakoby k případu k tomu, že vy sice budete vám procházet ta záloha, ale nemáte možnost už na ní cokoliv šáhnout, protože to běhne tak rychle, že vy nestihnete tady kamkoliv kliknout na změnu nastavení. Takže jenom na to, jak si upozorním, že to se prostě může někdy stát a pak asi chce udělat nějakou velkou změnu v rámci toho zdroje zálohy, tak aby to chvilku, nějakou delší dobu trvalo, aby měli, vy jste měli čas nějak upravit případně. Tak, to by bylo k tomu demu, ohledně USB copy. No a pojďme se podívat na druhou velkou část, řekl bych, to je skutečně takový highlight posledních týdnů, možná i měsíců, kterým tady žije celá naše firma a který jako vzbudil i velký ohlas mezi vámi, zákazníky nebo uživateli Synology. Je to tedy náš první cloud, který se jmenuje Synology C2, aktuálně ve verzi beta pořád. A Synology Cloud C2 vlastně je nástroj pro nejenom pro zálohu, ale i pro provoz nebo kompletně pro disaster recovery pro váš NAS. To je jedna z těch základních rozdílů oproti třeba konkurenci, kteří nabízejí podobné služby offsite zálohy. Tak samozřejmě jedna z těch klíčových rozlišovacích vlastností je to, že vy potřebujete vždycky pro fungování potřebujete mít Synology NAS. Vy si nemůžete dát například zálohovat váš počítač do Synology C2, to nelze. Vy musíte mít vždycky, ta záloha se musí projít tou NASkou, to je jeden rozdíl. No a když se podíváme na to, čím vlastně vůbec vyniká, nebo čím si myslíme, že zaujme NAS s těmi konkurenty, kterých je samozřejmě na trhu zda. Tak abych zmínil to, a možná je to nejdůležitější, což je bezpečnost dat. Oproti jiným poskytovatelům u nás víte, že to datacentrum je v Evropské unii, konkrétně v Německu, což je jedna z těch zemí, nebo možná dokonce země s tím nejpřísnějším zákonem v rámci, co se týká nakládání s osobními údaji. Takže jsme dost limitováni, co s tím můžeme dál dělat a jestli vůbec to samozřejmě můžeme někomu dát, což nemůžeme a neděláme. A navíc kromě toho i taše všechny jaksi kontejnery s tou zálohou jsou šifrovány tou standardní 256-bitovou AES šifrou. Zároveň tady zmiňuji výhody. Kdo budete chtít využívat, ale za to samé ceny, co mají konkurenti, získáte výrazně lepší a komplexnější služby, což ukážu v dalším slajdu, co konkrétně toto znamená. No a navíc ještě také zmíním taky to, že máte oproti jiným řešením jaksi integrovanou tuto službu všechno v jednom. To znamená, v angličtině si občas, když jsem viděl jaksi výraz one throat to choke, který prostě jeden člověk, na koho můžete když tak nadávat, kdyby se cokoliv stalo.
Máte prostě jeden ekosystém, jeden interface a jednoho poskytovatele. Proč je to důležité? Zmíním v kličku. A jak jsem zmiňoval, tak je to, že C2 je v podstatě nástroj, který združuje dvě, nebo je to taková jakoby souhrná služba, která je tvořena dvěma pilíři. Tím prvním je C2 Backup, to je naprosto jednoduchá klasická záloha v rámci Hyper Backupu. To znamená, jenom vám přibylo další nové úložiště, nějaký další nový cíl. A tím druhým je Disaster Recovery, což je služba, která umožní nejen zálohu, ale hlavně provozovat po nějakou dobu nebo umožnit jakoby zpřístupnit ty vaše data z toho posledního snapshotu nějaké sdílené složky uživatelům, i když ta NASCA vypadne. To znamená, vám odejde nějaký NAS, nedej bože, po x letech používání Synology, vám odejde NAS. No a pokud máte jenom ten backup, tak samozřejmě v tu chvíli musíte buď čekat na záruku, až přijde náhradní, anebo si koupíte nový, opět čekáte, až přijde nový, uděláte migraci disků a jedete dál. Pro toho, no, pro některé firmy může být tato doba příliš dlouhá a v tu chvíli právě které přístup přes VX, nějaký virtuální VPN tunel na ten náš server, tak jako kdybyste vy vlastně měli v lokální síti stále tu vaší původní NASku. To znamená, admin v tu chvilku akorát přesměruje uživatele na novou lokální IP adresu, naleznou tu samou strukturu složek a mohou tedy mít například namapovány stále ty samé síťové disky ve Windows průzkumníkovi a tak podobně. Takže to je taková služba, která umožní pracovat v nějakém mezičase, když vy čekáte na ten náhradní NAS server. Mimochodem, tato služba je ale stále nedostupná, není ještě ani v betě, takže nebudeme o ní mluvit nějak dál přesně do detailů, jak funguje, co zahrnuje a co nezahrnuje. A budeme se bavit o tom, co už můžete vyzkoušet teďka, což je C2 Backup. Pokud jste byli jedním z těch prvních 10 000 šťastných lidí, kteří se stihli včas zaregistrovat, protože ty registrace jsou teďka už dost, myslím, asi beznadějně plné, tak ale máte možnost v rámci beta si zkoušet C2 Backup už nyní. A já tady, kromě teda toho, že se to dělá přes ten backup, což za chvíličku ukážu, tak zmíním, že jsou různé plány pro osobní a firmní nasazení. Konkrétně budou tři a oni potom reflektují i to, jak si myslíme, že to ty uživatelé budou potřebovat používat. No a teď se konečně dostanu k těm výhodám, o kterým jsem mluvil v tom prvním slajdu, jak jsem říkal, že za velmi srovnatelné náklady s konkurencí získáte nějaké navíc benefity. Když vidíte naše tabulky interní, tak je to skutečně komplexní nástroj C2 Cloud. A to v tom, že zahrnuje verzování, to nemají zdaleka všechny ti poskytovatelé. Máte možnost to verzování dle vašeho potom plánu, to ukážu v dalším slajdu, si i v případě business plánu dále upravovat. Zároveň máte obnovu zdarma. A to i bez toho, aniž byste potřebovali NAS. Já jsem říkal, že vy potřebujete NAS na to, abyste si tu zálohu udělali na ten náš cloud, to je pravda. Ale pokud by vám náhodou potom ten NAS odešel, tak vy si s tím souboru dostanete přes webové rozhraní. Máte možnost si jednotlivé soubory nastahovat i bez toho samotného NAS serveru. No a proč tady zmiňuji zdarma? Opět, protože někteří poskytovatelé vás budou lákat na neuvěřitelně nízké ceny pro za 1 GB na rok třeba. No ale až do té chvíle, než si uvědomíte, že potom vás zvlášť jaksi nechají platit za obnovu z té zálohy podle toho množství těch dat, kolik se budete obnovovat. Další výhodou, vlastní klientské nástroje. Nejsme navázaní na nějaké API, nebo respektive nejsme ti poskytovatelé API nějakým třetím stranám. Takže tam právě padá ten problém toho, že tyhle ty nástroje třeba nejsou v souladu. Já dám příklad, jak to vlastně funguje v rámci Synology. Asi víte, že podporujeme například Amazon Glacier, to znamená, my využíváme právě API od Amazonu. Kdykoliv se stane jakákoliv nový update nebo změna právě v jejich backendu, tak Amazon nám musí dát dopředu vědět, tak abychom my jakožto třetí strana a celá řada dalších poskytovatelů těch klientských softwarů, aby jsme se na to připravili. Abychom na to upravili Hyper Backup, tak abyste ty zálohy probíhaly v souladu s jejich pravidly. Pokud nám Amazon toto nezdělí a přejde novou verzi a vy máte tedy jaksi nekompatibilní Hyper Backup, tak vaše úlohy zálohování nebudou najednou fungovat. No a můžete klidně
z toho osočovat Synology nebo psát na Amazon a jeden z těch poskytovatelů se bude navzájem prostě vymlouvat na toho druhého, Bůh ví, jaká je, kde je pravda. To je právě ta výhoda toho, že u nás máte ten klientský nástroj také zabudovaný v rámci NASu a máte všechno, má všechno pod kontrolou Synology, to znamená, máte i jeden bod, u kterého řešit jakékoliv případné problémy. Měření využití kapacity dle poslední verze. Další docela zajímavá věc, to souvisí s tím samotným verzováním. Když samozřejmě máte několik verzí a hodně upravujete ty zálohy, řekněme, mažete a nahráváte fotky nebo filmy, řekněme, které po zhlédnutí potom smažete, tak možná asi velmi pravděpodobně ta reálná kapacita, včetně těch záloh, na tom našem datacentru bude větší než ta velikost té samotné poslední zálohy. Nicméně Synology vás, alespoň v tom osobním plánu, vždycky nechá platit jenom za tu velikost té poslední verze. To znamená, že i když tam váš celý kontejner těch záloh servuje větší, tak vyplatíte pouze za poslední verzi. No a poslední bod je v rámci bezpečnosti, kdy tedy kromě toho šifrování na straně serveru, který u nás v tom Frankfurtu, tak je i šifrování na straně klienta, co si můžete nastavit, tak abyste vlastně vždycky pro procházení té zálohy museli ještě zadat jedno heslo. Tady se podívejme na ty varianty pro osobní a firmní nasazení. Zatím tedy tři jednoduché vrstvy nebo skupiny. Osobní nabízí 100 GB a 1 TB. Pro obě dvě z nich platí pevná, fixně daná a daný systém verzování, tedy maximálně verze do jednoho měsíce zpátky. Přičemž funguje to na principu, že vy si můžete dát jenom jednu zálohu za den. A potom posléze ten systém automaticky začne po jednom týdnu ty denní zálohy promazávat tak, aby zůstala na každý týden jen jedna jediná týdenní záloha. Těch denních záloh budou čtyři. Tedy to je daná, pevně daná jakoby reční politika těch minulých verzí. Pokud byste se tohle toho chtěli zbavit, chtěli byste mít svobodu nad tím, tak si lze zvolit ten business plán, který je nad 1 terabyte, kde jste ohraničeni akorát 10 lety a až 65 tisíci verzemi. A tyto verze, jak si nastavíte, tedy jak si budou promazávány, tak to je na vás naprosto. Ale na druhou stranu ztrácíte ten benefit toho, že platíte jenom za tu poslední velikost té zálohy. To je právě ten rozdíl, že zde v tom osobním, proto jsme k tomu přistoupili, že to je dáno fixně. Protože pokud byste mohli si dávat ty zálohy nebo ty verze příliš do minulosti, tak pravděpodobně velikost toho celého kontejneru záloh bude neuměrně vysoká, takže bychom nemohli nabídnout tu možnost a dát vám jaksi zpoplatnění jenom pouze za velikost poslední zálohy. U toho business modelu to máte všecko volné a platíte skutečně za celkové zabraná data. No a pojďme dále. Nás teda čeká demo. Díváme se na to vůbec na úrovni. Samozřejmě na úrovni DSMK není jakoby až tolik co ukázat, protože opět otevřete starý známý Hyper Backup a přibylo vám zde akorát nová ikonka, nový poskytovatel, tedy Synology C2. Tady vidíte nějaký přehled toho, co prostě znáte u všech jiných úloh, že to jak se není až tak nic revolučního. Je to pro vás akorát prostě jednoduché pro založení. Pokud chcete vytvořit novou úlohu, nový systém, nový úkol pro Synology C2, takže se vám okno přihlašovací propojí se a v podstatě můžete jet. Je to opravdu záležitost na chvíli. A já už jsem si tady připravil nějaké úlohy, abyste viděli rovnou, jak si uživatelské rozhraní toho webového přístupu. A je to zatím velmi jednoduché, tady nahoře si můžete zvolit lokalitu. To je opět nějaký jakoby, pohled trošku do budoucna, protože zatím máte možnost jenom tu Evropu a Frankfurt, ale teďka myslím si, že ještě během tohoto roku přibydou datacentra v Asii a ve Spojených státech. Posledně zde vidíte nějaké celkové využití toho místa, těmi jednotlivými backupy, kde máte vaši dostupnou kapacitu a tu využitou kapacitu. Já se jednou podívám do našeho webinářového backup testu a to už jsme se tady odhlásili.
Takže v tom případě možná poprosím o chviličku strpení, abych vás mohl. Ono tam je nastavený určitý časový limit. Musíme se tedy znovu přihlásit. A zobrazí vám právě vlastně to samé, co znáte i z této části, tedy průstupních záloh, tak to samé rozhraní se vám zobrazí právě online. A jak jsem zmiňoval, máte potom možnost si procházet na úrovni souborů veškeré zálohy. A pokud chcete tu zálohu stáhnout, tak si kliknete zde na toto tlačítko. Takže tolik asi k tomu situ backup. V tuto chvíli, jak říkám, určitě v dalších webinářích se k tomu ještě vrátíme a budeme to nějak do detailů prezentovat, speciálně to disaster recovery. A pojďme teda na další téma, které se jmenuje Active Backup for Server. Ten balíček se takto nechal v angličtině, takže proto ani já jsem to překládal, tak toho naleznete i v centru balíčků. Active Backup funguje trošku jinak než Hyper Backup, v tom smyslu, nebo respektive než třeba Cloud Station Backup, v tom smyslu, že u těch standardních jaksi zálohovacích řešení potřebujete většinou nainstalovaný klientský software třeba na vašem PC. Tedy abyste se nazálohovali váš počítač na třeba Synology, tak je potřeba mít Synology buď Cloud Station nebo Cloud Station Backup. My jsme se chtěli tady tohoto omezení pro administrátory zbavit a vymysleli jsme tady toto řešení, které je bez nutnosti agenta, to znamená bez toho, aniž by tam ten administrátor musel cokoliv instalovat. No, proč je to k dispozici aktuálně? Máte to možnost na Windows serverech nebo respektive na Windows klientech. A mimochodem ještě ten k tomu názvu sloví, kde to jméno server je použito kvůli tomu, že v podstatě tím, že nemáme klienta, tak ani nedokážeme ten vzdálený počítač probudit, tak aby ta záloha proběhla v nějakém v tom daném čase, kdy vy si nastavíte jako administrátor. To znamená, že vlastně předpokládáme, že se jedná o zařízení, o počítače, které jedou neustále, tak jako náš třeba webinářový, tady naše webinářové PC, a kde tedy ten, kde jaksi ten server se na to může neustále kdykoliv šáhnout na ty složky a tu zálohu provést. Je to tedy k dispozici pro Windows, pro Linux a samozřejmě i pro jiné naše Synology NAS. A to v rámci protokolu rsync. A jinak, tady nějaké zhodnocení těch hlavních bodů. Bez klienta úkol iniciován z prostředí DSM, to ukážu v rámci dema za chviličku. CIFS a rsync jsou ty protokoly, které aktuálně jsou podporovány. A opět máte ty režimy té zálohy, které znáte třeba právě z toho USB copy, co jsem prezentoval vlastně před pár minutami. Pojďme se rovnou podívat na demo. A tedy přepneme opět do uživatelského rozhraní DSM nového balíčku. Vlastně nás tady čeká nejdřív nějaká úvodní stránka, kde máte prostě přehled jaksi celkové velikosti, které ty zálohy zabírají a potom, jak jsou nazdíleny těmi jednotlivými konkrétními úlohami. Zde máme Linuxovou, Windows. Já jsem vytvořil jednu testovací pro český webinář, ta je udělaná z mého laptopu. Zmiňuji to kvůli tomu, že nechal jsem to běžet samozřejmě přes noc, ale zapomněl jsem na to, že můj notebook vypínám, takže logicky přesně záloha včera v noci prostě neproběhla. Pokud bych se na to potom ráno, když jsem tady dneska přišel, podíval jsem se, viděl jsem, jedna úloha v rámci Windows měla chybu, neproběhla jako v rámci plánu. Takže vždycky na to opět myslet, aby to bylo opravdu v čase, kdy to klientské zařízení je připojené a je dostupné. Jinak potřebujete samozřejmě vždycky také mít dostatečná oprávnění. Když se podíváme na nějakou jednu z těch úloh, tady jsme administrátoři, to je úplně ideální.
Vidíte, měli byste vidět nyní uživatelské rozhraní. Nevidíte, tak zkusím přepnout ještě jednou. Tak měli byste nyní vidět uživatelské rozhraní. OK, super, tak ano, zapomněl jsem. Než vás odpustil připravit, tak tady to takhle vypadá ta ikonka, tady si to otevřete. A tady máme potom nastavení úlohy, jak jsem zmiňoval, IP adresu, účet, ideální administrátor, pokud použijete jakýkoliv jiný účet, není problém, jenom jak si zajistit nastavení té složky, tak abyste zapnuli sdílení a pak se přihlásíte, pak normálně předvyplníte to uživatelské jméno a heslo a aplikace bude mít k tomu přístup. Tady potom vidíme, vlastně je namapováno ta vzdálená jednotka, ten vzdálený počítač a ty dostupné složky. To jsou právě ty složky, které jsou jaksi otevřeny k tomu sdílení a nějaké možnosti filtrování, plán. Tady jenom pustím to, že, nebo ještě zmíním to, že nemáte možnost dělat na úrovni hodiny, ale jenom aktuálně jednou, maximálně jednou za den. A nebo samozřejmě individuálně, manuálně, kdykoliv spustit. A třeba v tomto případě, když dám tady český webinář, tak proběhne pravděpodobně, protože počítač by měl být zapojený do sítě. Tady ještě zmíním ikonky, ty vás i hned informují o tom, o jaký typ úlohy se jedná, to znamená tato, vidíte přírůstkový režim, tady s ručičkami hodinek, více verzí, to vypadá potom jako zrcadlení, nebo to je jednoduché. Takže to by bylo asi k demu na Active Backup všechno. Vrátím se zpátky do prezentace. No a dostáváme se do druhé poloviny. Musím trošku zrychlit, protože už máme 35 minut. Takže druhá polovina se nás bude týkat, co se týče all-in-one serveru, to znamená, co to je přesně, nějaké rozšíření funkcionality toho na serveru, tak abyste měli všechno v jednom. Tak přibyly dva klíčové nástroje. První Virtual Machine Manager, druhým Active Directory Server, věc, o kterou si zákazníci dlouhou, dlouhou dobu psali. Pojďme se na to podívat. Virtual Machine Manager, co všechno přináší. Tak asi si pamatujete z loňského roku na balíček, který umožňoval virtualizovat DSM samotné, ten se tedy jmenoval Virtual DSM, to je v podstatě jeho nástupce nebo jeho update. Ve zkratce umožňuje konečně virtualizaci samotného nějakého jiného operačního systému. Nejen samozřejmě DSM. Možná víte, že konkurence samozřejmě také dělá toto, už možná i dokonce delší dobu. My jdeme ale oproti konkurenci trošku jinou strategií, máme jiný koncept. Já jsem to tady nazval jako virtualizovaný koncept virtualizovaného klastru, kdy vlastně se nesnažíme čistě virtualizovat na jedné jediné jednotce nebo na jednom jedinom na serveru, ale snažíme se vytvořit klastr, který umožní provozovat několik virtualizovaných prostředí naraz a zároveň umožní i poskytnout těm uživatelům, těm administrátorům nějaké navíc benefity. Právě jako třeba vysokou dostupnost nebo živou migraci, kterou jsem ukazoval loni na právě webináři ohledně virtualizace DSM. Takže proto trošku rozdíl možná oproti konkurenci, jak to vnímáme my a co vlastně chceme dosáhnout v rámci virtualizace jak DSM, tak dalších operačních systémů. Co se týká takové té klasické zprávy, tak tam naleznete to, co všechno byste čekali. To znamená import, export, tady jsou vyjmenovány ty podporované formáty, máte možnost nahrávat image ISO, máte možnost vytvářet snapshoty. Tady vpravo jsou potom vidět ty podporované operační systémy a opět kompletní list, kompletní verzí naleznete na našich stránkách. Jak vypadá ten koncept klastru, o kterým jsem se bavil, tak to, o čem teďka budu mluvit, se vlastně týká zatím bohužel jenom DSM. To znamená, v rámci tohoto Virtual Machine Manageru máte možnost virtualizovat DSM a jiné operační systémy. Ale pro založení například vysoké dostupnosti nebo živé migrace je potřeba vlastně virtualizovat DSM pouze. Bohužel zatím není možné například bez přerušení migrovat z jednoho hostitelského NASu na druhý, řekněme Windows server. To ještě nejde, ale je to určitě někam, kam se signalovat, že chce směřovat.
Nicméně i tento klaster v rámci DSM, který umožňuje, že například při vytvoření toho availability, kterou mezi dvěma jednotkami, tak probíhá ta primární neustále vlastně vyřizuje veškeré požadavky uživatelů primární a sekundární je připravená, má rezervované alokované systémové prostředky. Ve chvíli, kdy ta aktivní z jakéhokoliv důvodu spadne, tak ta pasivní převezme roli. To znamená, je to to samé, co znáte v podstatě z toho high availability ve nevirtualizovaném prostředí. Nicméně zde máte možnost si takto virtualizovat celou řadu DSM a mít to pro například pro vaše zákazníky, kdy jim chcete poskytnout kompletně izolované instance DSM, přeřadit nějakou paměť, nějaké procesory, nějakou kapacitu na pevných hiscích. No a také zmíním, že ještě jednu limitaci, aby jenom bylo jasné, že současně může mít stejně, nebo je potřeba, aby storage, respektive úložiště, bylo vždy na jednom jediném místě. To znamená, není možné, abyste například živě migrovali z jednoho úložiště na druhé. Tedy bavíme se o tom, že existuje migrace nebo vysoká dostupnost mezi, řekněme, jak si výpočítovské NASy, které se starají o ten provoz, ale úložiště samotné zůstává zatím fixně dáno na jednom jediném NASu a ten si volíte při instalaci toho virtuálního stroje. Tady je srovnání na vysoké dostupnosti živá migrace. To znamená, živá migrace se hodí, když například potřebujete navýšit výkon. Řekněme, že máte web server pro nějaké zákazníky, máte 4 zákazníky, každý má jasně definované TSM-ko oddělené, co se týká paměti, síťového toku, ramky, procesorů a tak podobně. Chcete navýšit v podstatě jaksi backend, chcete zlepšit výkon toho serveru, koupíte nový server, přidáte ho do klastru, zmigrujete vlastně bez nějaké odstávky, zmigrujete to DSM na ten nový a jedete dál, odpojíte ten starší server, měníte ho za nějaký jiný a můžete pokračovat dál. Bez toho, aniž by uživatelé cokoliv jak si dopředu nebo i na frontendu poznali. No, toto všechno se týkalo tedy virtualizace DSM, na živé ukázce je, jak funguje virtualizace třeba Windows. Takže na to se budeme podívat zde do toho balíčku Virtual Machine. Opět jenom pro ty z vás, kteří to neznají, tady nějaký přehled. Hostitelé, to jsou ty výpočetní jednotky, které jsou dostupné. Virtuální počítače, to jsou ty virtuální stroje, které už jedou a jsou nainstalované úspěšně. A zde jsou právě oddělené ty úložiště, jak jsem zmiňoval, které jsou pevně dány ke každému tomu virtuálnímu stroji. Zde potom vidíme nainstalované virtuální stroje samotné. Tady jsem si předinstaloval jeden Windows 10 Pro, v podstatě virtualizovanou instanci. A ta instalace není úplně jako rychlá, nějakou chvíli už tam trvá, takže to nebudu ukazovat teďka tady přímo v demu. Na druhou stranu vám aspoň řeknu, jak na to zrychleně, stačí si prostě stáhnout ISO soubor, zde si ho nahrajete do toho samotného systému, tedy do nějakého jaksi úložiště tady té aplikace. Jak to uděláte, tady si zvolíte ISO, budete procházet, normálně nahrajete ten soubor, to už jsem udělal samozřejmě v minulosti já. Zároveň zmíním také to, že je potřeba nahrát ovladače, který mi to kolega nechal v němčině na našich stránkách v download centru. Naleznete ovladače pro tyto virtuální stroje, tak aby ten Windows server si dokázal šáhnout na pevný disk nebo na síťové rozhraní, tak na to potřebuje ty ovladače, tam to máme ke stažení také v rámci ISO, přidáte si SN do tohoto repozitáře a poté už můžete v podstatě tady si kliknete na vytvořit. Opět zvolíte ISO, zde si zvolíte ten primární ISO, což znamená v našem případě ten Windows 10 Pro a tady si zvolíte ty ovladače, stáhnuté z našich stránek.
To jsou tedy, tady to chápe v podstatě jako dodatečný ISO soubor pro ty ovladače. Všechno toto nastavíte, maximální paměť, procesory a tak podobně, potvrdíte, instalace nějakou dobu běží, všechno proběhne většinou v pořádku, mně se to tady, alespoň mně se to podařilo na poprvé. A potom, už když máte všechno spuštěno, tak se připojíte a zobrazí se vám klasická stará známá přihlašovací obrazovka do Windows, když jste neznali. Jenom teďka tady zmíním, že tato instance běží na DS 15, 15 plus. Doufám, že jsem zhral správně heslo. Ano, zhral. A jinak samozřejmě vytvoření i toho uživatele všechno trvá nějakou dobu, takže z toho důvodu vám tady tím nechci nějak neobtěžuju. Tady v podstatě není nic nějak extra co ukazovat, kromě toho, že prostě ten systém funguje a jede takovýmto. Můžete samozřejmě potom využít i vzdálené jaksi remote access ovladač, tak abyste si nemuseli emulovat tento zobrazení přes webové rozhraní, což je trošku vždycky zpomalené. Možná nevhodné. Tak, to by asi tady pro tuto chvíli stačilo. Já ještě půjdu trošku dál a vlastně k tomu, co s tím můžete dělat jakoby v rámci tady z toho rozhraní, z toho virtual machine manager. Tak pokud byste ten systém ukončili, tak máte možnost ho buď klonovat, nebo někam přesunout. Přesunout, který máme na mysli opět přesunout na jinou výpočetní jednotku, jak jsem říkal. To úložiště zůstává stejné. Nejde tak, pokud byste chtěli udělat snímky, tak aktuálně je třeba ten systém nejdříve vypnout, udělat snímek, pak si můžete tady projít ty snímky z minulosti a pokud byste chtěli, tak buď to obnovíte tady přepsáním, anebo vykonujete nebo vygenerujete jaksi kopii z toho minulého snímku a můžete s ním dál pracovat. A pokud se ptáte, proč ještě nepodporujeme, snímkování za provozu, tak myslím, že je to naší roadmapě a bude to přidáno do budoucna. Je to cíl, kam chceme se také dostat. Takže to by bylo k tomu k té virtualizaci. Vrátím se opět zpátky do prezentace a čeká nás poslední téma. A což je Active Directory Server. To je věc, kterou jsem už od svého začátku Synology často dostával do mailu jakožto požadavek na vlastně feature request, jakožto požadavek na vylepšení do budoucna. Teď konečně po těch lech to máme a je to tedy alternativa k tomu, abyste nemuseli platit nějaké licenční poplatky u nejmenovaných konkurentů, jak si vytvořit tedy Active Directory Server. Je to váš vlastní řadič domény, který jede přímo na Synology NAS, který už neslouží jenom jako klient, který si bude tahat z toho serveru nějaké informace, ale sám může fungovat i jako server, přičemž platí, že je limitován minimálně aktuálně, že musí buď fungovat, nelze jak si kombinovat, abyste využívali Synology Active Directory server a například Windows Active Directory zároveň, to nelze, musíte si vybrat vždycky jenom jeden. A také platí to, že bohužel nemůžete aspoň zatím migrovat nastavení a stávající Active Directory na náš Synology Active Directory. Musíte tedy znova ty uživatelé vytvořit. Vidím to tedy spíš jako samozřejmě pravděpodobně ty velké firmy nebo nějaký možná i malé střední firmy pravděpodobně tedy zůstanou zatím u těch dedikovaných svých řešení, které mají doposavat. Ale je to možná zajímavé řešení třeba pro nějakou malou firmu, která chce přejít na Active Directory a založí si těch pár účtů, řekněme tady právě na Synology. Navíc si myslím, že je to stejně jako ty ostatní balíčky věc, která se postupně vyvíjí a ten Active Directory se bude stávat schopnějším a schopnějším. Teď aktuálně nabízí takové ty klasické základní věci, to znamená třeba snadné nasazení standardizovaných práv pro nové uživatele, ať už je to co se týká síly hesla nebo nějaké doby vypršení a plus to, aby mohli noví uživatelé
jasně získat samozřejmě nějaké předefinované složky, přístup třeba do určitých firmních složek na základě příslušnosti ke skupině, typicky třeba marketing, obchod, IT, podpora a tak podobně. Ale i třeba co se týká updateování softwaru a instalace. Některé z těchto funkcí dokážete udělat rovnou rozhraní Active Directory serveru. Některá musíte nastavit někde trošku jinde. To potom ještě ukážu. Vlastně zmíním na jedna. A možná vlastně bych vám mohl ukázat to demo rovnou a komentovat to u toho. Takže takže DSM a naše nové náš nový balíček nového vidět. Já tady jsem měl testovou doménu, který je náš květnový webinář a plus zde vidíte nějaké uživatele, které jsme sem i přidali. Samozřejmě, pokud chcete nějaký klientský počítač do té domény přidat, tak musíte nejdřív nastavit DNS, který bude v souladu právě tady s tou adresou toho. Já teda tady zmíním jenom to, co vlastně můžete skutečně udělat z toho rozhraní Synology Active Directory serveru v balíčku, to znamená, když si třeba jde na klik nějakého uživatele, my toho vždycky vytáhneme takový typický příklad, že nám do firmy přijde dobré. Takže jsou účet jaksi omezit. To znamená, že ten účet můžeme třeba moc do určité doby. Můžeme samozřejmě i nastavit nějakou sílu hesla, můžeme nastavit to, kdy se vlastně ten člověk může připojit do toho našeho systému. To vám ukážu, tady třeba můžeme tedy nastavit, aby mohl chodit. Se přihlašovat do systému jenom v pracovní době, aby tam nechodil ráno ani v noci a tak podobně. Jsou takové ty klasické věci. Zároveň si můžete i tady z rozhraní DSM a nastavit, aby při odpovídá, která a vlastně jsem si všimli, že když jsme tady ukazovali, když jsem se přihlašoval v tom našem virtualizovaném Windows Pro 10, Windows 10 Pro, takže už jsem se přihlašoval do domény. Takže právě je to tak, že vlastně tady na to naše DS 15 plus, tak jak se hostuje ten Windows, ten samý uživatel vlastně byl propojený, je propojený s tou naší doménou, s naším doménovým řidičem. Teď jsem tady aktuálně ten uživatel přihlášený, jak se ten stážista, kterého jsem před chvilkou nastavoval v rámci DSMK, mít jeho pravidla. A právě stejně tak, když se podívám do jeho průzkumníka, tak zde už vidím namapovanou tu jeho složku, o které jsme předtím mluvili. To samé lze i dělat pro aplikace, tak aby tady třeba, řekněme, každý ten uživatel našel to application client. Stejně tak to lze i jak si vnutit těm uživatelům updaty těch aplikací. Ale to už nejde udělat přímo přes rozhraní jakoby Active Directory od Synology. Máte nicméně Active Directory server, tyto funkce podporuje. A pokud je chcete využívat, tak doporučuji, nebo máte možnost si stáhnout od Microsoftu Active Directory User and Computers, což je zdarma nástroj, v podstatě něco jako klient, se kterým si toto můžete nastavit. Tady ukážu, nebudu to dneska ukazovat v rámci webináře,
možná na školení ukážeme, v našich workshopech ukážeme, jak potom instalovat ty aplikace nebo jak nastavovat ty dané updaty. Je to prostě normální balíček od Microsoftu. Když se pomocí tohoto balíčku připojíte do domény, tak získáte mnohem další detailnější možnosti nastavení. A jinak ten balíček je v rámci Remote Server Administration Tools, které jsou také normální ke stažení. Tak to je asi, myslím, tady v podstatě všechno, co jsem chtěl ukázat tomu novému Active Directory serveru, a je to zároveň asi i poslední jaksi bod našeho webináře. Takže pro ty z vás, kteří nás sledují ze záznamu na YouTube kanále, tak s vámi loučím, děkuji za pozornost a těším se někdy příště na shledanou.